Ahoj, moc vás zdravím u dalšího videa, které už má vánoční tématiku, protože Vánoce se nezadržitelně blíží a spolu s nimi i ten známý stres, co komu darovat k Vánocům. A parfémy, ty k Vánocům prostě neodmyslitelně patří. A možná už dnes se lámete hlavu, očucháváte v parfumérii kousky a nevíte, který z nich vybrat. A tak já jsem tady něco vybrala pro vás k inspiraci. Jsou to miniatury. Já zbožňuju miniatury parfému. Jednak to teda vypadá naprosto fantasticky, když si někde prostě děláte takovou tu výstavku. A za druhé je to taková sázka na jistotu, protože tam nějak, když se spletete, tak vás to zase tolik netrápí. A navíc jsou to teda fantastické dárečky. Já jsem si vybrala set, ve kterém jsou 4 parfémy různých intenzit. První, který vám představím, je Elisab. Takováhle jemně zelinkavá krabička, která má evokovat pocit takové čistoty a svěžesti. Je v tom tady takovýhle miniaturní flakonek. Elisab je parfém, který bych zařadila do sekce takových jednoduchých éterických parfémů. Obsahuje pomerančové květy a vanilku. Obojí je velmi jemné, ta vanilka tam neproniká nějakou tu svojí hloubkou, teplou, těžší. Naopak je to víc právě do těch pomerančů. A je to parfém, kterým podle mě absolutně nikoho neurazíte, je velice lehonký a dá se nosit právě na den, je vhodný i pro ženy, které jsou sportovně laděné, nebude jim nijak vadit. Druhý parfém taky zařadím do těch jemnějších variant, je to Lanvin Éclat d'Arpège. A to je velice jemný parfém, který je na trhu už od roku 2002 a pořád si udržuje obrovskou popularitu. Není divu, protože jeho vůně je opravdu velmi zajímavá. A podívejte se na tu miniaturtičku, Ježíši Maria, to je tak nini. To je opravdu úplně famózní dáreček. Já mám k tomuto parfému opravdu velmi silný vztah, protože tento parfém má moc ráda moje maminka, už se s ním voní léta, já jsem ho vozila ze Švýcarska, když tady ještě nebyl. A on má v sobě strašně příjemný tóny. Jednak je tam sicilský citron, jsou tam broskvičky cítit, je tam zelený čaj a potom takovou tu speciální, jakoby sofistikovanou notu k tomu dodává zelený šeřík. A pak je tam ještě červená pivoňka, tuším, ta se tam tak jako jenom lehce promítá, ale ten zelený šeřík, ten nám prostě dává tu ten speciální podton, ten šmak, díky kterému Lanvin bez pochyby poznáte na každé ženě. Lanvin bych tedy zařadila do takové skupiny parfémů harmonický, skutečně jako ta vůně je krásně harmonicky propojená. Mám tady další parfém, který už patří do skupiny elegantních parfémů, už podle svého obalu. Je to Salvatore Ferragamo, je to Signorina Misteriosa, ještě je Signorina Eleganza například, jestli znáte. Už tady je to balení, které je fantasticky vánoční, je k tomu takováhle stuštička, jakože taštička. Dá se to vlastně pověsit i na stromeček. A to balení obsahuje nejen parfém, ale taky body lotion. Tento parfém je jednoznačně svůdný a určitě bych ho volila pro ženy, které jsou elegantní, mají rády prostě takový jakoby luxus a jsou šarmantní a milují takovou určitou dávku takového tajemna v parfémech. Tady můžete cítit sladké ostružiny. Je tam neroli taky. Je tam zároveň i pačuli, taková mléčná pěna píší. A co mě na tom parfému dostává, že ho nenechali právě takovým těžkým, ale přidali do něj pomerančové květy, které ho poznáší do takového trošičku středně těžkého tónu. A ty květy toho pomeranče se noří do takového vanilkového základu a společně tohle všechno tvoří opravdu mysteriózní zážitek. Je to nádherný parfém, který bych řadila do skupiny elegance. V tom balíčku u Mysteriózy je ještě krém, který jsem vám ukazovala, tělový, je ovoněný úplně stejně jako parfém. Navíc je velice příjemný,
Možná pro vás, které na určité dny chcete trošičku odlehčenější vůni, tak stačí. Já jsem zkoušela si dát takhle trochu toho tělového krému na krk, nebo se prostě lehce máznout jako v tom dekoltu. A myslím, že mi to vydrželo určitě celý den, protože ještě někdy kolem 6. na večer mi Alda říkal, že hezky voním a to jsem se tím krémem natírala ráno. A ten krém navíc skvělý, nesvědil mě, protože některé parfémované krémy mě svědí, takže tady to bylo naprosto v pořádku. V tom setu poslední parfémek je takovýhle maličkej, roztomilej. Je to Yves Saint Laurent Mont Paris. Typická pařížská vůně. Je to sladoučký jako cumílek. Má to, vidíte, takový ten malý špuntík, takže se tady dáte kolem oušek. Tento parfém má v základu pyžmo a pačuli, takže je to jasné, je to silnější vůně. A dál obsahuje pivoňku, daturu a jasmín. Jasmín? Jo. A maliny a hrušky, ale pozor, ty tam jsou opravdu cítit. Je to krásně sladká ovocná vůně. Já jsem se naučila i tyhle vůně už jako očichávat, ačkoliv pro mě je to vůně asi neunositelná, protože myslím, že nejsem ani typ pro takovýto typ vůní, tak ale už si je i užívám a moc ráda si je takhle očuchávám. A já vám řeknu, že pokud si koupíte třeba tácek nějaký krásný a nebo zrcadlo s krásným rámem, které položíte na svoji toaletku a vyskládáte na ně takovéto miniaturky, tak to je teda naprosto nádherná dekorace, ať už je na toaletní stolek nebo na nějaký stoleček váš v ložnici. A máte konec konců každý den možnost se navonit něčím jiným a zároveň nemít spoustu peněz ve velkých parfémech. Mnoho z vás určitě zažilo takový ten problém, že si nakoupíte prostě třeba víc parfému nebo je i dostanete. A ty parfémy nestačíte používat a potom samozřejmě jejich vůně se mění. Já třeba právě mám strašně ráda tady tu možnost těch miniatur, protože si nakoupím třeba víc těch parfémů. Dejme tomu, mám třeba 10 kousků těch parfémů, ale v těch miniaturkách já vím, že je spotřebuju. Takže tohle byla inspirace první vánoční ode mě, voňavá. Já vám přeju krásné dny. Ať jsou provoněné, ať už malinami, hruškou nebo neroli. Zkrátka, ať je vám dobře a cítíte se ve své vůni nádherně oblečena. Mějte se krásně, mám vás ráda. Ahoj!